Takže ahojte lidičky, já jsem Isabel, Bela, jako říkejte mi jak chcete, mě vysloví úplně random, nevím prostě. Já jsem tady nová na tomhle YouTubeku. Nevím, jako mám ještě jeden účet, na kterým jsem jako už natáčela nějaký videjka a prostě jsem moc random. No a prostě jsem se rozhodla, že začnu natáčet videjka. A prostě, že začnu třeba aktorisa, nebo já nevím prostě, že tak prostě začnu já, nebo jsem prostě chodit. A prostě jsem si řekla, že prostě budu natáčet vlogísky, takový ty challenge různý, mým bráchou asi, mám ke mně něco, mám jako ještě sestry, ale ty jsou tak trošku, no jo. A prostě takhle, no ne, jako jo, nechápeme, ale teda. A prostě jsem vám takhle jenom chtěla říct, prostě jsem tady nová a že můžete tam v dokumentu, jestli chcete nějaký třeba vlogísek, jako třeba jako jdem do školy nebo ze školy, nebo my jedeme zrovna na chatu v pátek, takže tak a prostě jsem vám prostě chtěla říct, že prostě jsem tady nová a že Ježišmarja, že vás prostě tady vítám, nebo že jestli mě teda vezmete a jestli mě teda budete sledovat a dejte když tak odběr a lajčík, protože jsem tady natáčela docela dlouho, jsem se tady furt směju se tady furt, jo, neumím mluvit, takže jako. A když tak mě můžete napsat do komentu nějaký otázky a já pak vám udělám video a tam vám budu odpovídat na ty otázky, takže jako bye bye!